Těch novinek je velké množství z mechanikál a přidružené obory z strukturálních analýz. Já se zaměřím hlavně na implicitní analýzy, kdežto kolega David Hlaváček se zaměřuje na analýzy explicitní, takže na závěr poví něco o LS-Dyne a explicitních analýzách obecně. Tak, začnu interfejsem v ANSYS Mechanical. Hlavní změny, které jsem se pokusil vypíchnout, tak první z nich je možnost nastavení si preferencích, licencích. Pokud máte ve firmě více licencí, tak není potřeba to nastavovat v Eurobenchi nebo v License Preferencích někde v menu Start, ale lze to přímo v menu Mechanical pod File a License Options. Samozřejmě, pokud to, ty preference nastavíte, musíte ten Mechanical zavřít a pak znovu otevřít. Bere si to potom pořadí, tak jak jsou volné licence, jak si to nastavíte. Pak bych ještě na úvod zmínil, existují různé ACT rozšíření pro ANSYS, to asi všichni víte, existuje vlastně App Store ANSYSu, odkud si je lze stáhnout. Některá z těch rozšíření jsou už součástí automaticky instalace ANSYSu a jedno z nich, teď novější, je speciální rozšíření pro definici šroubů, kde jsou souhrně v jednom meníčku všechny věci, které se týkají definice šroubů. Je tam i takový wizard a je to ta zaměření především na to, pokud chceme těch šroubů modelovat více, generovat je hromadně, tak jsou tady nástroje na to určené. Další věcí je rozšíření informací Solution Output. Standardně se nám tam vypisuje protokol z výpočtu, asi všichni známe, po případě konvergenční grafy, silový, momentový, posunutí a tak dále. Už nějakou dobu tam máme souhrn z toho výpočtu, to znamená, kolik nám to vzalo ramky, jak dlouho to trvalo a tak dále. A teď nově, pokud spouštíme jednu úlohu vícekrát s různým nastavením, s různou sítí, můžeme i sledovat průběh jednotlivých analýz, tak jak se od sebe liší. Vždycky můžeme zobrazit počty uzlů elementů v závislosti na těch jednotlivých bězích, po případě využití ramky a jader, ale můžeme si zobrazovat i porovnání třeba maximálních deformací nebo napětí. Pokud se jedná o tyto hodnoty, je potřeba nejdříve si nadefinovat do stromu výsledkového, že chceme vykreslovat třeba napětí nebo ty poměrné deformace. Pokud to tak neučiníme, uděláme to až dodatečně, například až před spuštěním třetího kroku, tak první dva kroky ukazují nulu a teprve od třetího kroku by nám to ukázalo nějaké hodnoty. Další důležitá změna, pokud používáte nebo potřebujete použít modelu nebo modelovat něco, jako jsou kabely, lana a tak dále, tak tato možnost je již nějakou dobu v ANSYS Mechanical pod Workbenchem, ale využívala prvku Link 180. Teďko nově je zavedený prvek Cable 280, což je prvek, který by měl být robustnější pro tyto typy počtu. Na druhou stranu je to prvek, který je kvadratický, takže v okamžiku, kdy dáme Cable 280, automaticky se nám liniové tělesa síťují kvadratickou sítí. Pokud definujeme, že to dané těleso bude sítí lineární a máme ho definované jako cable, tak se znovu, tak jako dříve, generují prvky Link 180. Takže pokud chceme cable 280, musíme ty tělesa mít kvadratická. Další významné rozšíření je možnost generování nebo tvorby 2D prvků přímo v ANSYS Mechanical. Existuje tady na to přímo nové kontextové meníčko, které nám umožňuje vygenerovat lineové prvky. Tady je to ukázané na prvcích termálních, fluidních, které potom mohou sloužit jako teplotní zatížení pro nějaký meridiální řez. Tady je to ukázané na meridiálním řezu turbíny. S tímhle typem analýz nemám tolik zkušeností, nebo respektive vůbec žádné, ale je tady na tom reprezentováno způsob použití, to znamená, můžeme si udělat offset v dané kreslicí rovině k existující geometrii,
můžeme použít laso pro kreslení, můžeme použít polyliny a ty liny si vytvořit. S těmi prvky lze i libovolně potom nakládat, to znamená, můžeme si je dělit, můžeme posouvat a lze využít i funkce undo a redo. Ta ovšem funguje jenom do té doby, než zavřeme mechanical. Poté se ta informace o tom ztrácí. Tak, co je pro nás asi ještě přínosnější, je, že můžeme ty linové prvky vytvářet i ve 3D. A to znamená, můžeme si z nich vytvořit libovolnou nosníkovou, například libovolnou nosníkovou konstrukci. Pokud ty elementy nebo ty prvky vážeme na existující geometrii, tou geometrii potom pohneme, tak drží se asociativita, to znamená, když posuneme tadyhle tu zelenou nožku doprava, ty beamové elementy se nám to podrží. Tato možnost byla vlastně dříve, pokud jsme použili joint prvky typu beam nebo truss, ty měly ale tu nevýhodu, že nám tam vždycky vygenerovali jenom jeden prvek vlastně mezi těmi dvěmi spojnicemi. Teď je to reálná 1D geometrie, které můžeme, nebo 2D geometrie, které můžeme přiřadit libovolný průřez, to znamená, nemusí to být jenom kruhá tyč, tak jako u těch prvků joint, a můžeme s tím pracovat úplně volně, jako s každou jinou nosníkovou geometrií. Pro milovníky, kteří rádi zadávají zatížení okrajové podmínky přímo na síť a nevyužívají geometrii, respektive pro ty, kteří potřebují využít třeba jenom část nějaké plochy pro zadávání, tak je další rozšíření možností definovat přímo na uzly nebo elementy, potřebuje povrchové elementy, okrajových podmínek a zatížení. Týká se to například předpětí ve šroubech, týká se to teplotních zatížení. Celý ten seznam toho, co lze použít, vidíme tady. Týká se to třeba i definice remote pointů nebo tvorby souřadnicových systémů. Ty zatížení se potom dají definovat na předdefinované name selecty uzlů povrchových elementů, anebo je lze vybírat přímo i v rámci geometrie. Pro ty, kteří využívají Remote Solver Manager, respektive výpočty někde na serveru přes Remote Solver Manager, je tady k dispozici nová možnost, že lze vybrat, které soubory se přenáší na server a zpět. Takže na server vždycky musíme každopádně přenést soubor DS dat, který vlastně informuje o tom výpočtu, kterém je popis modelu. A zpátky každopádně potřebujeme zřejmě přenést soubor file reset, ve které máme výsledky. Ty další soubory jsou potom už víceméně volitelné. Je asi vhodné si přenést třeba informace o tom výpočtu, nějaký output file a tak dále. Performance, to znamená zvýšení výkonnosti, je tady k dispozici update grafických karet, takže kdo chce používat GPUčka, tak jsou tady nové grafické karty, na které to je aplikováno. Další zlepšení je lepší práce s nekompresovaným modelem. No a když třeba importujeme model, který není zkompresovaný, že je trvalo dlouhou dobu veškeré operace, nejenom výpočty, ale i operace s tím modelem. Takže ta práce s těmi nekompresovanými modely je mnohem rychlejší. Dále nám tady přibyl nový příkaz SFE blok, který je především v ukládání do CDB souboru nebo při importu exportu nahrazuje původní příkazy SFE, nebo SF, což jsou příkazy, kdy pro každý element nebo každý úzel se zapíše dané zatížení. Když to ty SFE blok fungují podobně jako už existující BFE blok, to znamená, zapíše se jenom jedna hodnota jako ten blok a potom se vlastně vypisuje, kam to zatížení vlastně přechází. To znamená, místo jednotlivých příkazů, tady máme celý blok těch příkazů. Tady je to ukázané na tom příkazu
BFE na tom původním, protože ten příkaz se nám teď dostal do možnosti importu z dalších softwarů. Tak, zlepšení nastalo i v oblasti iteračního PCG solveru. Tento solver má v některých případech opodstatnění, protože je mnohem třeba rychlejší než Sparse solver. Jindy ale zase má problémy s konvergencí. Teď nově je nastavené, že pokud má PCG solver problém s konvergencí, tak výpočet nespadne, ale automaticky se nám přepne na ten server Sparse. Takže uživatel nemusí studovat, zkoušet, proč mu ten PCG solver nefunguje, jestli jsou někde nějaké singularity, špatně přepodmíněná matice a tak dále, ale ten přepne se nám to na Sparse server, který tu danou úlohu řeší. Tak jak se rozšiřují možnosti PCG solveru, tak nově vlastně pro ten PCG solver bylo možno využít některé joint elementy MPC 184. Tato novinka se nám objevila už ve verzi 2020 R2, platila pro jointy typu Link, Rigid Link, Beam a nebo Slider Joint. Nyní ve verzi 21 R1 je to na více Revolut, Universal Vault a General Joint, takže ty možnosti se rozšiřují. Navíc je tam přístup Lagrange Multiple rovnic, je automaticky konvertován na vazební rovnice, takže i to by mělo vést k rychlejšímu výpočtu. Tady už zmiňovaná grafická karta, takže k dispozici upgrade na CUDA 11. Tady vidíme zase nějaké zrychlení v případě, že se nepoužije žádná grafická karta a nebo že se použije ta jedna grafická karta CUDA, tak vidíme zrychlení v závislosti na typu úloh větší nebo menší. Tak, dostáváme se k External Models. ANSI se snaží, aby bylo možnost importovat modely i z jiných MKP softwarů. Ten import se neustále zlepšuje, takže v současné verzi například přibylo možnost importovat Rigid Body z Abacusu, to znamená to, co je v Abacusu označeno jako hvězdička Rigid Body, nám se sem přenese též jako tuhé těleso a dále s ním možno volně pracovat jako s tuhým tělesem. Co se týká samotné funkcionality s CDB souborem, tak dříve šly jenom lineární pružiny, nyní můžeme importovat i pružiny nelineární, Combin 39, s tím, že u toho importovaného prvku se nám tady objeví tabulka, kde je definice závislosti síly na posunutí, tak jak v tom prvku se to definuje. U 2D modelu máme novou položku pro toleranci. Pokud importujeme 2D model, tak vždycky je předpoklad, že leží v rovině XY. My si teď můžeme nastavit toleranci, ve kterých se bere, že daný úzel ještě v té rovině XY leží. Pokud se dostaneme mimo tu danou toleranci, tak ty dané části modelu, ty dané úzly nejsou importované. Co se týká spolupráce s dalšími analýzemi strukturálními, které ANSYS nabízí, tak je tady možnost importovat více možností z ANSYS Discovery, popřípadě se stavbou ANSYS Discovery do produktu PTC anebo do Autodesku. Pustíme se do multifyzikálních analýz. Máme tady nějaké navázání na ANSYS Fluent. V případě, že řešíme harmonickou akustickou analýzu, tak máme nově možnost importovat zatížení tlakem z Fluentu přes soubor CGNS. Takže automaticky se nám to sem přes ten soubor CGNS přenese. V případě, že se jedná o nestacionární analýzu anebo o statickou analýzu s více začívacími kroky, tak je vhodný použít formát CFF opět z Fluentu, který nám tady umožní jednoduše vybrat časové kroky a k ním přeřadit časové kroky v mechanikánu. A do třetice vylepšená spolupráce s Maxwellem, s Eddy Current Maxwellem solverem, kdy do harmonické analýzy můžeme automaticky přenášet body force density pro zatěžování a případnou následnou akustickou analýzu. Další novou možností je import element orientation z externího souboru. Tady se předpokládá, že to je nějaký texták, ve kterém jsou popsané natočení v jednotlivých místech souřadnicových systémů. To lze potom použít například k analýze
nějakých krabiček nebo těles, která vznikla střikováním. Ta funkcionalita je potom ještě propojená s možností importu přímo ze souboru nebo ze softwaru, které se zabývají střikováním. Ještě se k tomu dostaneme. Co se týká importu konvekce se zvnějšku, máme tady rozšířenou možnost. Do této verze bylo možnost importovat konvekci nebo koeficienty konvekce pouze na jednotlivé elementy, takže z toho nám vznikla taková šachovnice. Teď už nově je možnost importovat to přímo do rohových uzlů, to znamená, vzniká nám taková plynulejší mapa konvekce. Malá odbočka, pokud používáme external data, táháme sem různá mračna bodů s nějakými veličinami, síly, teploty, konvekce a tak dále, tak máme dvě možnosti, nevím, jestli o tom všichni víte, buď je tam možnost by copy, to znamená, že se to externí data nakopírují přímo do toho projektu Workbenche, anebo lze použít funkci by reference, to znamená, zůstávají na svém místě a Workbench se jenom odkazuje na to dané umístění, což je výhodnější kvůli prostoru na disku například. Ale pokud bylo to by reference, tak nešli vlastně ty importovat ty dané soubory v případě, že jsme si dělali archiv. Teď už nově můžeme dělat archiv, včetně imported file, external data. Takže to je ta novinka a to, ty dvě možnosti jsou jako upozornění na to, že ta opce vůbec existuje. Materiály. U materiálu bylo mnohem více informací ohledně různých typů materiálů, které se týkaly zeminy, interpolace a tak dále. Já jsem tady vypíchl pouze jeden slide, ve kterém máme ukázku toho, že si můžeme srovnávat vlastnosti jednotlivých materiálů přímo Francis Mechanical, to znamená, pokud máme tady vybrané nějaké materiály, ty, co si zatrhneme, tak si tady můžeme vizuálně porovnávat jejich vlastnosti, to znamená, bilinární vlastnosti, SN křivky, teplotní vlastnosti a tak dále. Material Designer, to je vlastně nástroj, který nám umožňuje provést generalizaci materiálu na základě nějakých mikroskopických modelů. Už jsme ho tady mnohokrát zmiňovali. Standardní postup je na základě standardní MKP analýzy, to znamená, ten material designer nám vytvoří automaticky nějakou kostičku, do které nasype nějakým způsobem vlákna, tkaniny a tak dále. Pak je zatíží a spočítá pro různé typy zatížení, na tak v jednom směru, v druhém směru, směky a tak dále. A vygeneruje nám vlastně prostorovou matici, buď autotropní nebo anizotropní, kterou potom počítáme v daném modelu. Takže to je standardní postup. Teď nově tam přibylo pro krátká náhodná vlákna nebo směrová vlákna i metoda analytická, která v porovnaní s tou MKP nemusí být tak přesná, ale za to ty výpočty jsou mnohem rychlejší, máme mnohem dříve ten materiál popsaný a dá se velice rychle použít. Dál tady máme možnost fitovat nějaká naměřená data do anizotropické plasticity. Využívá se materiální model rototropní nebo anizotropní hell plasticity curve fitting. No a ty výsledná data vlastně můžeme udělat i závislá na sobě, to znamená, můžeme mít vlastně udělaný ten model tím způsobem, že máme nějaké orientace v jednom směru, v druhém směru a na tom základě nám potom vychází třeba Ečko v prvním směru a v druhém směru. Tyto mapy si můžeme vykreslovat a tyhle ty vlastně závislé materiály nám potom jdou i do té analýzy. Takže tady jiný způsob vykreslení ve 2D grafu nebo ve 3D grafu. Vybrané parametry můžeme i materiálové parametry můžeme i parametrizovat, to znamená, pak je můžeme dostat i do nějaké optimalizace. Na tuto část úzce navazují počty kompozitů. Máme tady takové ucelené schéma, jak analyzovat nějaké plastové střikované díly. Nahoře máme ten material designer, ve kterém si vytvoříme informace o tom daném materiálu, to znamená, máme tady nějaké informace
o uspořádání vláken, o jejich hustotě, velikosti a tak dále. Z toho získáme vlastně nějaký homogenizovaný materiál v závislosti na těch jednotlivých parametrech. A pak tu máme tu druhou část, a to je ta část, která nám vznikla tím strikováním, to znamená informace z nějakých softwarů, které se s tím strikováním zabývají. Na to tady máme nový nástroj pro import právě těch dat z toho strikování, něčím molding data, a všechno si to spojíme na nějaké analýzy, které nám potom získáme potom výsledky. Co můžeme importovat a odkud? Takže ten nástroj nám podporuje asi ty nejčastěji používané softwary pro strikování. Já osobně mám zkušenosti s Moldflow a s Moldex 3D. Existují k dispozici ještě software Sigmasoft a CatMold. Co se importuje? Vždycky je potřeba importovat síť a samozřejmě orientaci těch vláken v jednotlivých místech, tak jak nám vznikla. Volitelně pak můžeme importovat i počáteční napětí a po případě podíl těch vláken na celkové frakci. Tak jako ostatní externí data, taky tyto mohou být podrobeny nějaké rigid transformation, to znamená nějakému posunu prostoru, aby jsme si je umístili přesně do toho našeho modelu. No a výsledkem potom je nějaké takovéto uspořádání, kde vidíme naimportované směry vláken, což vlastně odpovídá těm elementovým souřadnicovým systémům, a k tomu naimportované nějaké materiálové pole ve směru A1.1 nebo A2.2. Které analýzy nám tenhle velkou podporuje, tak je to teplotní analýza, je to statická analýza, je to analýza modální a harmonická. A samozřejmě ty strikované části mohou být potom kombinovány i klasicky s nějakým standardním kompozitem, to znamená, může i na povrchu potom být přes ANSYS Composite Prepost to spojené. ANSYS Composite Prepost, zase je tam mnohem více novinek, já jsem tady vypíchl tu jednu asi důležitou, nebo nejdůležitější. Je podporovaný nový formát z jiných CIF softwarů, takový obecný formát HDF5, to znamená, můžeme přes tento formát si natáhnout do Composite Prepostu model s poskládanými vlákny a tak dále. Meshing této verzi je zaměřený téměř výhradně na takovou tu specialitu, která se týká skořepinových konstrukcí a je nazývána Mesh Batch Connections, což je vlastně propojení skořepinových konstrukcí, které nejsou na úrovni CADu spojené do jednoho multibody partu nebo nemají vlastně tu sdílenou topologii v těch místech styků jednotlivých skořepin. A to sdílení se provádí až vlastně na úrovni generace sítě. V těch minulých verzích, už je to několik verzí dozadu, kdy tenhle přístup byl aplikován, tak to všechno fungovalo na globální úrovni. To znamená, že všechno se muselo definovat globálně, všechny skořepiny, které tam byly, tak automaticky podléhaly tomu systému Mesh Batch Connections. Pokud byl v modelu objemový díl, tak tu Mesh Batch Connections nešlo ani zapnout, protože se to týká jenom těch skořepin. Tyhle ty omezení nyní padly, protože to Mesh Batch Connections se nám přesunulo do vlastně to vlastní záložky, takže pod okamžiku, kdy zapneme Mesh Batch Connections, tak se nám máme možnost vytvořit záložku Connect a v té záložce Connect teď máme všechny ty nastavení, které původně byly v tom globálním nastavení. Takže teď máme i možnost různě přistupovat k různým tělesům, takže tady třeba máme 3 skořepiny. Tyto 2 skořepiny se nám tady prolínají, ale geometricky vidíme, že tady není žádná hrana, prostě ty skořepiny o sobě neví. Tady naopak zase nedošlo ke sdílení hran, což je vidět tím, že tady máme ty hrany červené. V případě zapneme Mesh Batch Connections a nadefinujeme si, že tyto modré plochy jsou součástí toho Batch Connections, tak po vytvoření sítě vidíme, že tady ta sítě je sdílená, máme tam tu žlutou linii sdílené sítě. Naopak v té spodní části vidíme, že k tomu sdílení došlo, že tam ta síť konformní není, protože ten spodní díl nebyl do toho zahrnut.
Součástí toho MeshBase Connections je i možnost opravy geometrie, takže máme tu nějakou wrapper topology. Ty opravy byly již v předchozích verzích, teď nám tady nově přibylo možnost opravit krátké hrany anebo zaplnit nějaké díry. Takže jak to funguje, máme díru, vybereme si, že chceme tuhle díru zrušit, topologie nám ji zruší a udělám tady síť i přes ten otvor. To samé krátké hrany, tady máme vlastně, máme tady nějakou krátkou hranu. Dáme, že ty krátké hrany chceme zase zrušit. Síť vypadá takto, to znamená, když se té krátké hrany nedrží, ta síť je v tomto místě mnohem příhodnější. Další vlastností, kterou Mesh-Batch Connections nabízí, je automatická tvorba svarů u skořepin, kdy se vlastně modelují ty skořepiny schválně s mezerou, které potom ty svary mají přibít. Teď nově lze definovat snadno směr, kterým ten svar má být, to znamená na jednu nebo na druhou stranu, popřípadě na obě dvě. Je možnost definovat snadno, zda kolem toho svaru mají vzniknout vlastně přilehlé vrstvy, buď nemá, nebo má. Tak jako v předchozích verzích lze definovat, kolik těch vrstev na těch přilehlých plochách se má vygenerovat a jakým ratem mají růst. A lze definovat opět lokálně, dřív to bylo globálně pro všechny, tak teď už je to nadefinované lokálně, zda ty svarové elementy nebo ty svarové housenky mají být na koncích uzavřené nebo mají zůstat takto otevřené. A poslední možnost těm svarům, máme možnost volit si, jakou tloušku svaru nebo těch skořepin v těch svarůch vlastně chceme. To znamená, buď se berou nějaké minima, maxima z těch přilehlých ploch, anebo máme i možnost definovat si ručně velikost toho, té tloušky. Jiná možnost, která se nám tady objevuje u sítě, která se už netýká toho MeshBase Connections, je možnost síť si takzvaně zamrazit. Jak to funguje? Vytvořím si síť a pak si řeknu, že na nějakém konkrétním tělese už tu síť nechci měnit. To znamená, dám si tam to těleso zamrazit. Tady se mi objeví ta značka toho zamražení nebo tadyhle. V okamžiku, kdy updateuju geometrii, skedu, tak mám jistotu, že mi ta síť se tady nesmaže. To znamená, i když updateuji geometrii, kde došlo ke změně geometrie i toho zamrzlého tělesa, ta síť mi tam zůstává. Samozřejmě, pokud jsem tu geometrii změnil, tak počítám na původní geometrii. Pokud si na nové geometrii chci zadat zatížení do místa, třeba do díry, která na té původní nebyla, tak to samozřejmě nejde. Musím nejdříve tu mesh odmrazit a vygenerovat si novou síť. Čím to může být dobré? Občas při tom updateu se smazala i síť na tělesech, na kterých jsme to nečekali, na kterých jsme nepředpokládali, že by mohlo dojít ke změně. Většinou ANSI spíše, že některá tělesa tím smart update nebyla změněna, že zůstala stejná jako předtím, takže s nima nic nedělá. Tímto to můžeme vynutit i u těles, u kterých by software náhodně vyhodnotil, že ke změně došlo, i když my si toho vědomi nejsme. U analýz se ANSI hodně zaměřuje na vývoj šíření trhlin a vývoj adaptivního síťování během výpočtu. Jsou tam i jiné novinky, ale ukážu toto. Co je tady nového? Když se šíří trhlina, je potřeba na tom čele trhliny mít jednu síť. To znamená, ANSI se automaticky přesíťovává v oblasti té trhliny u té starší verze. Tu přesíťovanou síť vlastně nechával. Teďkom nově za tou trhlinou zase dochází k zpětnému zhrubnutí té výpočetní sítě. Díky tomu ten výpočet se stává rychlejší a méně náročný na místo na disku a tak dále. Tady je vlastně porovnání, když to přesíťování funguje i za tou trhlinou zpátky do té hrubší sítě, anebo jak nám narůstá i počet uzlů, tak jak se ta trhlina šíří. Tady naopak je v porovnání, že oba dva ty přístupy dávají vlastně totožné výsledky. Takže výrazné zlepšení.
Další zlepšení, co je, je, že můžeme do toho šíření trhlin zahrnout obecně kontakty, takže můžeme tam řešit kontaktní úlohy, nemusíme to zatěžovat jako jednotlivá tělesa. Tady zase vidět, jak se ta síť předělává v oblasti toho čela té trhliny. Zároveň tady vidíme vliv vlastně té geometrie na to, jakým způsobem se ta trhlina šíří a kdy dojde třeba k nějakému porušení. Nelinární adaptivita. Ta adaptivita sítě obecně vždycky funguje na tetraprvcích. To znamená, pokud jsme měli tělesa vysíťovaná hexa, tak ten nástroj automatického přesíťování při velkých deformacích nebo velkém gradientu napětí nebylo možné použít. Teď nově je umožněno to, že i když na začátku začneme s tou hexasítí, tak v okamžiku, kdy je potřeba udělat to přesíťování, tak se nám automaticky ta síť přesíťuje do tetra a ten výpočet může dále pokračovat. Což je tady vidět na těch jednotlivých příkladech. Kaplovaná fyzika. V minulých verzích, ve verzi 2020, už nevím, které merku jednotlivém, nám přibyla možnost přímo v ANSYS Mechanicalu používat kaplované prvky struktural thermal. To znamená, že zároveň nám běží jak teplotní, tak strukturální analýza, takže můžeme řešit výpočty, kdy nám vlivem teplotní deformace se uzavírají nějaké kontakty, přes které potom začne proudit zase to ten tepelný tok, nebo nám naopak některé kontakty odlehnou. Teďko nově nám tady přibyla možnost řešit piezoelektrické jevy, to znamená vytváření elektrického potenciálu, deformací nebo naopak elektrickým potenciálem vyvolávat deformace. Funguje to pro výpočet typu modal a harmonik a tak jako u toho termalu máme tady možnost zaškrtnout si u té fyziky struktura a elektrik a následně v mechanikalu si nadefinovat jednotlivé regiony, ve kterých máme různé typy analýz. Takže máme tady třeba ten region 1, ve kterém máme oba dva ty typy, to znamená jak strukturální, tak i tu elektrickou typu charge-based. A nebo máme tady ten červený, ten druhý region, kde vidíme, že tam je jenom ta analýza strukturální. Na to se samozřejmě váží další věci, to znamená u kontaktu, tady máme možnost zadefinovat nějakou kapacitu kontaktu, máme možnost definovat příslušné okrajové podmínky, elektrické i strukturální, takže tady to ukázáno hlavně u těch elektrických, a máme možnost vyhodnocovat výsledky zase jak ty strukturální, tak ty elektrické. ANSYS umí řešit cyklicky symetrický model na jednom symetrickém segmentu. ANSYS Mechanical APDL pak byla i možnost definovat cyklicky nesymetrické zatížení na těch segmentech, ale bylo potřeba i do toho APDL, nebo si na to napsat skripty. Od verze 21R1 je možnost dávat to cyklicky nesymetrické zatížení i přímo v ANSYS Mechanicalu. Pro ty, kteří to neznají, je to vlastně zatížení takové, že máme vlastně jenom ten jeden segment, na kterým vlastně děláme výpočty, takže standardně se předpokládá, když to je cyklicky symetrický segment, že máme i cyklicky symetrické zatížení, to znamená všechny lopatky třeba zatěžujeme zároveň nějakým tlakem. Ovšem třeba u turbiny to zatížení závisí na rozváděcích lopatkách nebo na nějakých tryskách, kterými ty lopatky jsou zatěžovány, takže to je to cyklicky nesymetrické zatížení, které lze definovat. To cyklicky nesymetrické zatížení můžeme definovat vlastně třemi způsoby. Buď ho máme konstantní pro jeden harmonický index, nebo ho můžeme mít závislé na frekvenci pro ten jeden harmonický index, a nebo ho můžeme mít závislý na harmonických indexech pro všechny vlastní frekvence. Takže jsou tady tyhle tři možnosti. Potom taková informace na pozadí. Tak jako postupně vznikaly nové prvky pro strukturální analýzu,
tak teď vznikají i nové prvky pro analýzu teplotní, takže ty původní staré prvky solid 70, solid 90, solid 87, plain 55 a 57 jsou teď nově nahrazeny novými prvky s těmi vyššími čísly, to znamená 278, 279 a tak dále. Dnes ty prvky zůstávají jako legacy v archivu, to znamená staré analýzy s nimi poběží, nebo modely, které jsou s nimi namodelované, poběží, ale všechny nově generované modely by měly být, nebo ANSYS Workbench Mechanical automaticky jsou a i ty, co používají Mechanical APDL, tak by si měly ty skripty po případě modely si vytvářet s těmi novými prvky, které mají lepší vlastnosti. Lineární dynamika. ANSYS se v poslední době hodně zaměřuje na takzvaný substructuring, to znamená na tvorbu kondenzovaných těles a jejich využívání v analýzách harmonického kmitání například. Teď nově můžeme si ty super element vytvořit z nějakého tělesa v nějakém jednom modelu, vyexportovat si ho a do dalšího modelu si ho naimportovat, zapozicovat. To znamená, dostaneme ho do úplně jiného modelu. Můžeme si vizualizovat, nebo vidíme ty master uzly, které nám tvoří ten super element a uzly, které nám slouží ke spojení s daným okolím, to znamená ty kontaktní, nějaké kontaktní uzly. S tím lze volně pracovat, jak vybírat myší, tak si z nich dělat name selecty a využít je potom třeba na ten joint nebo na kontakt s tím okolím, popřípadě jako místo, do kterého lze zadat zatížení nebo uchycení. Kontakty. U kontaktu tady zmíním především jednu věc. Vylepšení kontaktu liniových prvků. U těch liniových prvků byl jeden problém, že tím, že jsou to liniové prvky, tak vždycky, když máme kontakt plocha, hrana, tak ta hrana musí být kontakt a ta plocha musí být target. Tady byl ovšem jeden problém, že pokud ty liniové prvky byly dlouhé, což samozřejmě snadno mohly být, protože používáme ty liniové prvky, tak nám mohlo docházet k velkým penetracím toho kontaktu, protože teprve v okamžiku, kdy se zarazilo ty uzly, po případě gaussové integrační body, tak teprve tehdy ten kontakt začal fungovat. Takže tato nevýhoda je nyní odstraněná jiným algoritmem toho kontaktu. Takže ten kontakt nám již tady velice dobře funguje bez té penetrace, která tam byla znázorněna na tom předchozím obrázku. Co se týká kontaktu, tak jsem to nakousl, můžeme ty kontakty definovat nejenom mezi plocha, ale můžeme k tomu využít i výběry uzlů, popřípadě povrchových elementů. Takže pokud budeme využívat uzly, tak nám vznikají kontakty typu not to surface. Ty výběry lze dělat zase buď pomocí nameselectu, nebo přímo naťukáním myší. Tak, výsledky. Máme tady větší možnost předefinovat si, jak chceme, aby ty výsledky automaticky defaultně vypadaly. Takže to nemusí být jenom standardně, tak jako to vždycky bylo v nějakém deformovaném formě, nějaká průběžná mapa, ale můžeme si rovnou nadefinovat, že tam chceme mít i drátový model toho nedeformovaného tvaru, po případě zobrazování v nějakých řezech a tak dále. Co je podle mě zajímavější, je úprava nástroje Probe, kdy když jezdíme po grafice toho barevného pole, tak se nám tam automaticky zobrazují hodnoty, které pod tou myší máme. Když čukneme do toho barevného pole, tak se nám tam objeví ta značka. Teď nové tady máme možnost dát snap, to znamená, ta značka se nám chytí nejbližšího uzlu. A v případě, že síť je kvadratická, tak buď je to nejbližší uzel, anebo je to střed té plošky elementu. Jenom odbočka, máme tedy možnost volit dva různé typy ukládání, takže buď máme ten standardní způsob ukládání výsledků, kdy se nám výsledky ukládají do uzlu pro každý element zvlášť, anebo si rovnou ukládáme zprůměrované hodnoty jenom do těch uzlů, to znamená, každý uzel má potom jenom jednu hodnotu, což samozřejmě přináší výhodu v tom, že výsledkové soubory jsou
menší, ale nevýhodu v tom, že nelze použít třeba potom takovou tu funkci e-table, protože v těch e-tablech ty hodnoty nejsou. Tady ta funkce je především mířená na 3D tisk, který po velkým souborům. V případě, že ji máme zapnutou, tak potom ve výsledcích jsou k dispozici jiné proměnné než u toho standardního přístupu. Skriptování. Co tady máme nového? Existuje recording, tehdy to bylo jako beta feature, takže teď už nově není potřeba nikde nic zapínat, automaticky nám tam ten recording se objeví. Co všechno lze nahrávat, kterou práci, tak je to práce, kterou děláme buď v té stromové struktuře, anebo v meníčkách. Samozřejmě pokud použijeme na nějaký příkaz klasovou zkratku, tak tato operace se nám tam nenahraje. Ty nahrané operace potom můžeme různě upravovat. Dost často to teda vyžaduje i nějakou úpravu, aby nám to fungovalo v tom našem skriptu. Nahrávají se operace nejenom zadávání okrajových podmínek, ale tak i ty generační, to znamená vytváření výpočetní sítě, duplikování některých objektů, jako jsou třeba kontakty, jointy, beamy a tak dále. Dále máme možnost zapnout si nahrávání kamery a grafiky. Čím se to liší? Takže grafika nám umožňuje nahrávat si uložení obrázku, když ukládáme obrázky, tak nastavení vlastně kvalita, pozadí a tak dále, fonty. Umožní nám uložit si do toho skriptu, toho nahrávání, když exportujeme videa. Naopak ta kamera nám umožňuje ukládat si nastavení té kamery, to znamená, co vidíme na té obrazovce, z jakého úhlu, jak je to nazumované a podobně. Při tom recordingu můžeme využívat i toho, že si vybereme více loadstepů a definujeme zatížení pro ten loadstep. Tady se nám to potom zobrazí, takže se tady objeví ty loadstepy v listu a potom jede vlastně příkaz WIS, který definuje to dané nastavení pro ty vybrané loadstepy. No a výrazné zlepšení pro ladění toho skriptu. Máme tady možnost využít debugging, to znamená nastavit si místa, ve kterých se nám ten skript zastaví. A pak místo toho, aby jsme spustili ten skript jako celek, tak si použijeme ten debugging, jdeme po jednotlivých řádcích. Máme tady i další nástroje, je vysloveně po řádcích, po případě projet si třeba celý cyklus nebo z něho vyskočit. Python teď podporuje i ty nové přístupy, co se týká exportu dat anebo importu dat. To znamená, podporuje nejen ty jednotlivé příkazy, ale i ty příkazy blokové. Strukturální optimalizace jenom velice krátce. My se spíš chystáme, že bychom během jara ukázali topologickou optimalizaci na nějakém specializovaném semináři, protože tu optimalizaci máme všichni. Protože je už součástí ANSYS Mechanical Pro, to znamená ta nejnižší verze. A myslím, že ji moc lidí nevyužívá, ačkoliv ji tam vlastně v tom má zahrnutou, takže chtěli bychom se zaměřit na nějaké příklady, kde by třeba mělo smysl tu topologickou optimalizaci použít. Jsou tady nějaké nové možnosti, kde tu topologickou analýzu použít. Jedna z nich je, že ji můžeme využít na modelech, které obsahují jointy. Takže tady ukázka, někde máme nějaký joint. Je tady více možností, jak s tou analýzou zacházet, to znamená, máme tady dvě různá zatížení, jedno zatížení je větší než druhé, tak to potom následně vede k tomu, že to větší zatížení může mít větší vliv na tu topologickou optimalizaci. Pokud děláme normalizaci těch zatížení, tak vidíme, že ty zatížení potom mají podobnou váhu nebo stejnou váhu. Ten výsledný optimalizovaný tvar můžeme snadno přetáhnout do space claimu a funkcí autoskin z něho vytvořit normální standardní geometrii, popřípadě tu geometrii potom nějak upravit, aby byla vyrobitelná. Zároveň máme více možností, jak definovat, jak ta geometrie má vypadat, to znamená, můžeme třeba nadefinovat si nějakou minimální tloušku, kterou chceme dosáhnout, tím pádem se tady zbavíme třeba těchto z těch nesmyslných žebírek a ten výsledek vypadá takto. Multibody Dynamics aktuálně v ANSYS Mechanical máme dvě možnosti, buď je Digibody Dynamics, které je standardně od verze Premium, anebo máme specializovaný nástroj ANSYS Motion, který má svůj vlastní preprocesor, nicméně postupně je vnořován přímo do ANSYS Mechanicalu, takže tady jsou
vlastně novinky, co nového tam je množené. Takže nově tam máme další typy převodových ústrojí, planetová převodovka. Je tam více možností, které se týkají těch řetězů a řemenů a popřípadě pásu, to znamená nějaká interakce s podložím a lepší práce s těmi jednotlivými články. Těch novinek je tam mnohem více, nebudu je tady dále rozebírat. Na závěr, než předám slovo kolegovi Hlaváčkovi k té explicitní dynamice, tak ještě několik málo slov těm méně příjemným věcem. Každá nová verze přináší spoustu nových a úžasných vlastností, ale bohužel přináší zase i nějaké nové problémy a chyby. My jsme zatím narazili na dvě chyby, které bych tady rád prezentoval, protože se mohou týkat většiny lidí. Ta první se týká kontaktů. Pokud používáte vyhodnocení kontaktu před analýzou, takový ten kontaktu přímo v kontaktech, abyste věděli, jestli ty kontakty jsou uzavřené, kde máte mezery, jestli máte někde přesahy a tak dále. Tak bohužel v této verzi je chyba ta, že tento nástroj vyžaduje licenci Ansys Mechanical Enterprise, která není úplně častá, ne každý ji má dostupnou. Není to záměr, je to chyba. Bude opravená v nějakém dalším releaseu a aktuálně ji můžeme překlenout tím způsobem, že si napíšeme systémovou proměnou přímo do Windowsu Ansys 211/product a rovná se buď /1 nebo /2. Co to znamená? /1 je licence Pro, /2 je licence Premium. Takže podle toho, kterou z těch licencí máte, tak si udělejte tuhle proměnu do Windowsu a bude vám to fungovat tak, jako to fungovalo doposud. Druhá věc, to není ani chyba, ale je to změna způsobu licencování, kdy původní klient Ansys List Admin Utility se nám meníčku změnil na Ansys Client License Settings, ve kterém je souhorně definováno jak naše standardní licencování, tak i třeba licencování přes elastické jednotky, teďkom elastické currency. Bohužel z tohohle meníčka, nevím jestli trvalé nebo jenom dočasně, vypadla možnost vypsat si, které licence mám aktuálně k dispozici. To znamená, pokud mám zase ve firmě více různých licencí, Pročko, Mechanical nebo 3 Pročka a Premium, a chci se podívat, které licence jsou aktuálně zabrané kolegy a které mám k dispozici, tak z toho meníčka to nezískáme. Nicméně ten původní exáč, který to řešil, v instalaci zůstal, akorát nám tam zůstal nevytažený na plochu, takže si ho můžeme spustit i v této cestě, akorát jeho potřeba spouštět s parametrem /client/util, aby se nám spustil jako takový. A pak s ním můžeme zacházet tak jako dříve. Takže buď si můžeme udělat nějaký odkaz na ploše nebo i v menu, který nám to spouští, tady do toho targetu se napíše tady ta řádka, anebo v command promptu napíšeme ten příkaz a spustí se nám tak jako vždycky. Tak, jak jsme byli zvyklí. To je ode mě všechno. Dotazy bych potom nechal ještě až na závěr a teď bych předal slovo kolegovi Davidovi Hlaváčkovi, aby řekl ještě něco o LS Dyně. Dobrý den, děkuji za slovo. Hned vám nazdílím obrazovku a podíváme se na to. Těch novinek v LS Dyně není mnoho, ale určitě potěší. My se v dnešní prezentaci zaměříme pouze na workbenchovskou LS Dynu. Kdo LS Dynu sledujete a používáte ji třeba mimo workbench, tak vězte, že nejnovější release je release číslo 12. Ve Workbenchi je implementován release 11.2, teď v té nové verzi. Kdo by měl zájem o novinky, co se týká LS Dyny jakožto takové, čili spouštěné přes LS Prepost, novinky v jejím vlastním řešiči, v jejich možnostech, tak vám je rádi zašleme. Nyní tedy pár slov k LS Dyně implementované do Workbenche. Jak víte, LS Dyna, nebo respektive její výrobce, firma LSTC, byla nedávno koupená Ansysem a zcela logicky LS Dyna rozšiřuje své možnosti, které jsou dostupné v rámci Workbenche. Jednou z nich je i nový
systém jednotek, milimetr, milisekunda, kilogram, kde máme jako jednotky napětí v důsledku toho gigapaskaly. A další je spíš taková kosmetická, to vidíte zde v pravém dolním rohu. Když si zapínáte analýzu, tak volíte celkový čas a nyní vidíte i tu časovou jednotku, vidíte tam, že počítáte třeba jednu sekundu nebo desetinu sekundy do nynějška, tam ta sekunda chyběla, bylo tam pouze to číslo. Nově přibyla i možnost vybrat si verzi řešiče, takže pod položkou Solver version si můžete vybrat, myslím, tou desítkou počínaje až tedy po tu 11.2. Další takovou docela zajímavou novinkou pro ty, kteří snad pracují s deskami plošných spojů, je možnost namapovat si ten plošný spoj z EKEDu do mechaniku. Ten slide, myslím, že nic tak moc neříká, takže se vám to tady pokusím reprodukovat na základě mechanikovského manuálu. Tady vlevo máme geometrii, která vyleze z EKEDu, kde máme spousty těch drobných drátků a my si je potom převedeme na hmotnostní zlomek toho kovu, toho vodiče, takže se sice ta informace o každém drátku smažila mít do té strukturálky tak nutně nepotřebujeme, takže vidíte, že tady v místě těch tenkých spojů máme třeba 0,2 nebo 20 hmotnostních procent kovů takhle. A to udělá ten EKED a z EKEDu se nám potom promítne tahle ta informace o tom hmotnostním zlomku kovů na naší cílovou síť, kterou máme v té LS dajně a výsledkem je takovýto import, takže není nutné ty drátky jeden po druhém sítovat, ale může si pomoct takovouto proměnou. Další docela pěknou novinkou je rozšíření materiálových vlastností nebo rozšíření, řekněme, možností vložení křivek napětí deformace, které jsou dostupné mechaniku. Dnes je už možné konečně v plné šíři využívat závislost na rychlosti deformace. Vidíme to tady vpravo dole. Dříve byla možnost pouze pomocí toho Johnson-Cookova klasického modelu jenom modifikovat ty křivky v závislosti na té první, vždycky ta křivka pro danou rychlost deformace byla nějakým násobkem té křivky pro novou rychlost deformace, ale nyní už můžeme pro každou rychlost deformace zadávat křivku celá nezávisle, což bylo do nynějška možné pouze LS prepostu. Další velmi zajímavou novinkou, hlavně pro ty z vás, kteří počítají rozsáhlé modely, je možnost sledovat napětí a deformaci během výpočtu. Zkoušeli jsme to, funguje to. Pohybali jsme nosník a mohli jsme se krásně v průběhu výpočtu dívat na průběžné výsledky. Něco podobného se týká i vyhodnocovaných veličin v grafech, takže různé rychlosti nebo zrychlení nebo deformace v bodech je možno takhle během řešení sledovat. Co se týká načtení výsledků a exportu toho klasického K-fileu, tak můžeme tato tlačítka najít ve standardním mechanikovském menu na panelu Solution. Dřív, jak víte, byla tato tlačítka dostupná na panelu LS Dyna Pre, respektive LS Dyna Post. Poslední věcí, na kterou bych chtěl upozornit, je možnost parametrické analýzy. Nejedná se o workbenchovskou parametrickou analýzu, ale o takovou interní analýzu v LS Dyně. Kdo pracuje s těmi K-fily, tak ví, že Zajna umožňuje si do toho kódu zavést takovou, řekl bych, spíš proměnou, ale Zajna to nazývá parametrem. A tady to možná bude vidět lépe. Ano, máme zde definovaný parametr, tady ta značka R znamená, že to je real, ještě tam může mít integer a možná ještě string, nevím přesně už všechny ty datové typy. A tady si zkrátka zavedeme ty proměnné pod keywordem parametr. A zde v kontaktu si můžeme
ty parametry používat na příslušných místech a jenom je potom měnit na jednom místě pod tou položkou parametr. Je to teda samozřejmě v případě, že použijeme keyword snippet, takže vidíte, že se nám rozšiřují možnosti i co do zadávání příkazů. A to je vše, přátelé. Tak já bych vám poděkoval za pozornost, za ten čas, který jste s námi strávili, když jsme se nemohli setkat osobně, tak jako v jiných letech. A popřál bych vám hodně zdraví a hlavně hodně úspěchů v analýzách s Ansisem a snad někdy nejenom naslyšenou, ale i osobně naviděnou. Já se připojuji, také se těším naslyšenou, naviděnou, ať už se setkáme jakkoliv a kdykoliv. Děkujeme za pozornost, mějte se, nashledanou.